odpoledne z českého Šternberka, kam jsme vyrazili v rámci pražských toulek, abychom zavzpomínali na Zdeňka Šternberka, který nás bohužel 19. ledna roku 2021 navždy opustil. My jsme se proto rozhodli na něj zavzpomínat a přizvali jsme si k tomu osobu nejpovolanější, zástupkyni kastelánky Kateřinu Míkovou, která na hradě pracuje už od roku 2002 a s panem Šternberkem byla na rozdíl od nás, kteří jsme o něm pouze četli, v takřka denním kontaktu. A na úvod bych ještě měla zmínit, že si s Katkou budeme tykat, protože se už pár let známe. A nyní bychom vás tedy rádi přivítali v sále předků, kde zahájíme naše online toulání a pro začátek si řekneme něco o rodu Šternberků a o tom, z jakého prostředí Zdeněk Šternberk pocházel. Káťo, ujmeš se slova? Dobré odpoledne, vítám vás na hradě v českém Šternberku. Pan Šternberk se narodil v roce 1923 do původní šlechtické rodiny, přestože asi 4 roky před jeho narozením byly šlechtické tituly zrušeny, takže už se mu oficiálně nedalo říkat pane hrabě, nicméně minimálně v povědomí místních to oslovení zůstalo až do dneška, takže když pan Šternberk před měsícem odešel, tak každý se rozloučil s panem hrabětem Šternbergem. A on se narodil do velmi významné české, opravdu původně šlechtické rodiny. A jenom tady na hradě v českém Šternbergu by žili téměř nepřetržitě už od jeho založení v roce 1241. S výjimkami samozřejmě období komunistické totality a pak ještě jednoho 130-letého období, většinou v 18. století, tak jinak tady přímo na českém Šternbergu Šternbergové žili skoro kontinuálně až doteď. Mnohým může připadat zvláštní, že starý český šlechtický rod má německé jméno. To vzniklo právě už při založení hradu v roce 1241, protože tehdy byla velice módním jazykem němčina a hodně se poněmčovalo. A protože předci Šternbergů měli ve svém znaku zlatou osmicípou hvězdu a hvězda se německy řekne Stern, hrad postavili na vysokém kopci, ten se zase jmenuje Berg, tak to jednoduše vzniklo slovo Šternberg, který rodina nese až do dneška. Káťo, teď jsme teda na hradě, ale poměrně záhy se přesuneme do Prahy, kde pan Šternberg strávil poměrně výraznou část života. Dokonce se tam narodil. A můžeš nám k tomu říct něco víc? Pan Šternberg se opravdu narodil v Praze, jak už to má mnoho středočechů, že se narodí v Praze, přestože tam nemají jinak své bydliště. Pan Šternberg se narodil v soukromém sanatoriu v Bubenči, ale už asi od svého 5. dne žil tady na hradě v českém Šternberku. A postupně se mu narodili další sourozenci. On měl 4 bratry a 4 sestry. Byl druhým dítětem svých rodičů, ale byl nejstarším synem. Takže se mu dostalo přece jenom takové speciální výchovy, protože se očekávalo, že on bude nástupcem svých rodičů. A o jeho rodičích bychom si měli říct něco víc v pracovně jeho tatínkem. Káťo, my teď stojíme v pracovně Jiřího Šternberka. Pověz nám, jak Zdeněk Šternberk vzpomínal na své dětství, na své rodiče, v čem ho nejvíce ovlivnili a z jakého prostředí pocházeli. Jeho tatínek Jiří Šternberk pocházel právě tady z významného českého šlechtického rodu. Jeho rodiče žili na nedalekém Jemništi, měl ještě další 3 sourozence. A v roce 1922, tady vlastně až po první světové válce, a na svůj věk pozdě se oženil, bylo mu už přes 30 let, a za ženu si vzal Kunhutu z rodiny Menstorf Pují, což byla zase rodina velice, velice rozvětvená. Příbuzní Menstorfových sahají na všechny možné evropské královské dvory. A tahle ta větev byla z východních Čech, z Chotilic, a tam právě měli v roce 22 svatbu. Pak se novomanželé přestěhovali sem na český Šternberk a začali si ho upravovat, aby se tady na hradě dalo bydlet i jako ve 20. století a ne jako na středověkém hradě, což obnášelo elektrifikaci, vodovody a tak dále. Ústřední topení, to bylo velmi důležité. No a postupně se jim tady narodilo 9 dětí. Nejstarší sestra
Pana Štenberga se narodila v roce 1922, on o rok později, a tak to pokračovalo až do roku 1941, kdy se narodila nejmladší sestra pana Štenberga. A jak přistupovali k výchově svých dětí? No, každý z nich trošku rozdílně. Uh-huh. Maminka byla spíš ta přísná, taky byla poznamenána přísnou německou výchovou. Taky s maminkou se mluvilo spíš německy, s tatínkem se mluvilo spíš česky. A jak pan Štenberg vzpomínal, jazyk, kterým mezi sebou mluvili děti, byl taková hodně zvláštní směsice češtiny a němčiny, což jim jejich učitelé, posledně tedy učitelé češtiny, velice vyčítali, protože asi to nebyl jazyk, kterému by rozuměl Čech nebo Němec, prostě to byl jazyk takový dětský, který mezi sebou používali. A tatínek byl velmi tolerantní, dopřával dětem všemožné dětské hry. Například i přímo tady na hradě dovolil, aby se pořádaly závody na tříkolkách. Přímo tady v těch jednotlivých salonech dokonce nechal udělat takové nájezdy, aby se neporušily Prahy, které tady jsou mezi jednotlivými pokoji. A tak když měli děti povoleno dostat se tady do těch parádních pokojů, tak vždycky nějaký sloužící ty nájezdy, ty rampičky přidal k Prahům a dalo se tady závodit vlastně po celém druhém patře. Ale přes všechnu tu benevolenci, ta výchova dětí byla, nemůžu říct ani tak přísná, jako spíš důsledná. Pan Štenberg vždycky vzpomínal, že základem té jejich výchovy vždycky bylo desatero. Jednak víra pro celou štenbergskou rodinu byla velmi důležitá, nejenom obecně, ale i osobně pro každého jednotlivého člena. Ale právě to desatero, všechna ta pravidla, která jsou obsažená v desateru, tak ta se samozřejmě vyžadovala. Ale pan Štenberg vzpomínal, že od rodičů nebyl nějak trestán fyzicky. Že vždycky nějaké, samozřejmě, věci, které tady prováděli, byly někdy až životu nebezpečné. Byly to prostě klasické dětské hry. Ale rodiče ho nikdy netrestali fyzicky, ale spíše to pokárání a ta výčitka pro něj byla vždycky mnohem horší, než když by mu třeba i nějakou vloupli. Mm-hmm. Tak, jak je vidět, nacházíme se v knihovně. A protože natáčíme pro Městskou knihovnu v Praze, tak by se hodilo zeptat se, jaký byl pan Štenberg čtenář. Pan Zdeněk Štenberg byl velký čtenář. A to už od dětství. Já si vzpomínám, že jednou vyprávěl historiku o tom, jak si opravdu tak strašně rád a nárožově četl, že dokonce porušoval večerku, která byla tady velice přísná. Odvíjela se od věku, takže menší děti chodily spát dříve, starší později, ale nicméně i ty starší museli jít někdy spát. A protože on si opravdu rád četl, tak si četl pod peřinou, protože jeho maminka ho samozřejmě chodila pak večer kontrolovat, tak se jí snažil obelstít tím, že měl v šuplíku v nočním stolku schovanou náhradní žárovku a když slyšel, že se maminka blíží, tak vyměnil teplou žárovku za studenou, schoval knížku pod postel nebo pod peřinu a mohl předstírat, že neporušoval večerku. Takže opravdu byl velmi náruživým čtenářem a četl velké množství různých knih. A protože v rodině se používala jak čeština, tak němčina, tak zvlášť třeba dobrodružná literatura je tady v němčině. Tady máme dokonce jeden díl z Májovek, tady máme celou řadu Májovek. Tohle je o Oldschurhendově, je to tady v němčině, dokonce ještě ve Schwabachu. A ta je přímo podepsaná Zdeňkem Štenbergem. Pravděpodobně, pokud odpovídá ten popis, tak ji dostal v srpnu 1937. A pak je nejspíš půjčil, nebo nějak se dostala jeho bratru Filipu Štenbergovi, který je tady potom taky podepsaný. Pod peřinu. I tak. A pak bych určitě ještě chtěla zmínit, že Zdeněk Štenberg, kromě toho, že byl náruživým čtenářem, tak byl i autorem. Napsal knihu věnovanou sokolnictví. Ano. A chtěla bych se zeptat, jestli bys nám k tomu něco řekla. Kromě toho, že pak ukážeme podpis pana Štenberga. Pan Štenberg byl vášnivým sokolníkem, nebo vůbec byl velkým milovníkem přírody už od svého raného dětství. Ono to souvisí i s tím, že vyrostl tady na hradě, který je obklopen lesy. A také tím, že Štenbergové měli
hospodářství, ať už lesní, zemědělské, takže k tomu měl velmi blízko. On dokonce, když po roce 1945 se rozhodl nastoupit zpátky na vysokou školu, nebo měl tu, přišla už ta možnost, že byly znovu otevřené vysoké školy, tak než šel na právnickou fakultu, tak se zapsal na zemědělskou fakultu. Jenomže tam z politických důvodů vlastně nebyl přijat, protože to byla škola tehdy velice politicky akcentovaná a se svým jménem a třídním původem neměl šanci zemědělskou školu studovat. Tak proto šel vlastně, až jako druhá jeho volba byla práva. Takže k přírodě měl opravdu velmi blízko a měl jednoho strýce, to byl jeden z bratrů jeho maminky, který ho přivedl právě k sokolnictví, tedy lovu zdravými ptáky. A během svého dětství se tomu velmi věnoval. No a pak samozřejmě nastala pauza a pak v 60. letech se setkal s několika pány, kteří se sokolnictví věnovali a založili tehdy klub sokolníků, vůbec první klub sokolníků v Československu tehdy. A při té příležitosti ho požádali, aby, protože on napsal nějaký krátký článek nebo kratší článek o sokolnictví, tak ho požádali, jestli by ho nemohl rozvést. A on navíc, protože mluvil dobře německy, tak měl i přístup k německé literatuře, protože v češtině do té doby nic takového neexistovalo. Takže napsal knihu sokolnictví, která tehdy vlastně vyšla, ale ani si nejsem jistá, jestli byla nějak šířeji distribuována. Dneska jsou ty výtisky z toho roku 68 nebo 69 velmi cené, protože většina toho vydání šla rovnou do stoupy. A až po sametové revoluci, dokonce myslím, že to bylo až někdy po roce 2000, vznikl reprint. A teď v loňském roce, kdy sokolníci oslavili 10 let zápisu na seznam světového kulturního dědictví UNESCO, tak při té příležitosti vlastně měsíc před smrtí pana Šternberga ta kniha znova vyšla v novém vydání. Aha. Když se tak podívám na tu knihovnu, tak mi ve srovnání s tím, jak je ten hrad velký, přijde možná docela malá. Je tady ještě někde nějaká další knihovna? Ona, ta knihovna, je malá, ale to proto, že sloužila jako příruční knihovna. Neměla to být nějaká reprezentativní, až bych řekla, univerzitní knihovna, kde najdete různé historické svazky, ale byla to opravdu funkční příruční knihovna, kterou nechal zbudovat a ty knihy do ní přidával hlavně tatínek pana Šternberga, Jiří Šternberg. Takže ty knihy patřily hlavně jemu a tak nejsou vlastně ani moc staré. Jsou třeba z konce 19. z první poloviny 20. století a jsou taky v jazycích, kterými on hovořil nebo kterými četl. Takže kromě češtiny, němčiny, samozřejmě tady francouzština, angličtina a taky některé knihy v latině. Ale tady na hradě je ještě jedna knihovna, která ale taky neměla ambicí být nějakou výjimečnou knihovnou z hlediska cenných svazků, protože to taky byla osobní knihovna. To byla osobní knihovna Kašpara Maria Šternberga, významného českého vědce, botanika, paleontologa a jednoho z hlavních zakladatelů Národního muzea. Vlastně patřil k první generaci národního obrození. Žil na přelomu 18. 19. století. A on měl dvě knihovny. Ta veliká, právě ta reprezentativní, ta je dneska ve sbírkách Národního muzea a ta menší osobní se po různých peripetích, po restitucích v roce 92 přišla sem na český Šternberg. A to i přesto, že Kašpar Šternberg nikdy na českém Šternbergu nebyl. Ale jeho knihovna tady získala nový domov a je tady schovaná. Teď se nacházíme pro náš příběh poměrně důležité místnosti. Proč tomu tak je, Káčo? No, protože tady ten pokoj, ať už to tady dneska nevypadá, tak dříve býval takovým už nejen dětským, ale hlavně pak studentským pokojem Zdeňka Šternberga. On bohužel tady tento pokoj za doby státní správy nebyl součástí prohlídkové trasy, takže to původní vybavení se vůbec nezachovalo. A když se sem pan Šternberg vrátil po roce 92, tak ten pokoj už nemohl vrátit do té autentické podoby a zařídil ho, nebo nechal ho zařídit stylově jednotně, takže je ve stylu českého baroka. Ale když on byl ještě tedy chlapcem nebo později jinochem, tak tady měl opravdu jednoduchý studentský pokoj. Jednoduchou postel, šatní skříň, pracovní stůl.
A nejenom, že si tady hrál, ale taky tady studoval. Protože od svých 6 let, kdy tady nastoupil povinnou školní docházku, tak se učil po vzoru předchozích generací, tak se učil doma. Měl domácího učitele, který jsem za ním přicházel a učil ho nejenom tady prvních 5 let, ale pak i měl dalšího učitele na už gymnaziální roky, když nastoupil do primy. Takže tady získal své první vzdělání. Ale máme tady i památku na ty jeho dětské hry. A to je náš takový oblíbený lustr, protože on si tady přes zákaz svých rodičů hrál s míčem a jednou ty svoje, nevím jestli fotbalové nebo házenkářské, a chvilku nějak neukrotil a rozbil jedno stínítko. Protože měl obavu z toho, aby rodiče na to nepřišli, tak zaběhl do hostinského pokoje, kde shodou okolností visel velmi podobný lustr a stínítko vyměnil. A říkal, že jeho rodiče na to nikdy nepřišli. Rozhodně mu to nikdy nedali najevo. A pak taky hodně vzpomínal na to, že když se sem po restituci hradu vrátil, tak tady na hradě bylo všechno vzhůru nohama. Nebyl tady sice ne úplně kámen na kameni, ale nábytek nebyl na svých místech, byl ve velmi špatném stavu. Ale když přišel sem do toho svého studentského pokoje a podíval se nahoru a zjistil, že to nesprávné stínítko je tady správně, tak se opravdu uvědomil, že se vrátil domů. Zdeněk Šternberg strávil se svými sourozenci hodně času v lesích kolem hradu, hlavně tady kolem hradní hladomorny. A to, že měl rád přírodu, o tom svědčí i to, že měl dokonce sbírku minerálů. A tvrdost těch minerálů ovšem zkoušel také na hradních oknech, a to přímo tady ve svém pokoji, kde mimo jiné jsou k vidění dva jeho podpisy, což zkoušel právě některými z těch jeho tvrdších minerálů. Právě přesunuli do Prahy na Smíchov, kde stojíme před střední odbornou školou v Drtinově ulici, a kam pan Zdeněk Šternberg chodil na reálné gymnázium a doktora Jindřicha Vančury. Káťo, proč pan Jiří Šternberg svého syna zapsal zrovna sem a jaký pan Šternberg byl student? Pan Šternberg, když začal svou povinnou školní docházku v 6 letech, tak až asi do svých 13 let studoval přímo na hradě jako privatista. Měl svého domácího učitele, což bylo nejen u Šternbergů, ale asi obecně ve šlechtických rodinách. To bylo v té době běžné. Ještě to byl takový pozůstatek z doby Rakouska-Uherska. Ale samozřejmě musel vždycky po konci ročníku skládat zkoušku. A tak když už měl věk gymnaziální, tedy nějakých těch 11 let, kdy nastoupil na 8leté gymnázium, tak ho otec zapsal na arcibiskupské gymnázium v Bubenči k jezuitům. Tam nedocházel denně, ale vždycky na konci ročníku tam dělal zkoušku. Jenže samozřejmě kvalita studenta se velmi odvíjela od toho, jaká byla kvalita jeho domácího učitele. A ten byl velmi zkušený, zejména v předmětech, jako je čeština nebo dějepis. Ale horší už to bylo s matematikou a úplně nejhorší to bylo s latinou. Což u jezuitů byl poměrně velký problém. A tak, když v terci pan Šternberg zkoušku složil jenom opravdu s odřenýma ušima, a to, jak s oblibou dodával, jenom díky tomu, že od velmi útlého věku ministroval, a protože katolické mše se tehdy ještě sloužily v latině, tak měl, řekněme, alespoň nějakou slovní zásobu nebo nějaké zkušenosti s latinou, tak díky tomu tady v té terci, nebo v kvartě, teď si nejsem úplně přesně jistá, tak mohl tu zkoušku absolvovat. Nicméně profesoři Jiřímu Šternbergovi dali velmi důrazně najevo, že chceli, aby jeho syn dosáhl kvalitního vzdělání, musí buď to vyměnit domácího učitele, anebo ještě lépe zapsat ho k dennímu studiu. Ale možná pod dojmem té zkoušky z latiny nechal Jiří Šternberg svého syna Zdeňka zapsat právě sem na Smíchov do reálného gymnázia, kde přece jenom se kladl důkaz asi spíše na živé jazyky, než na ty mrtvé. A tak tady absolvoval až do maturity v roce 1943. Ale neznamená to, že by byl pan Šternberg nějakým
skvělým studentem, když už se mu tady dostalo té lepší průpravy. Vždycky říkal, že byl takovým průměrným, ani ne špatným, ani ne nějakým premiantem. A byl silný zejména v těch předmětech i jako předtím, třeba němčina samozřejmě nebo čeština, protože němčina byl jeho, jeden z jeho mateřských jazyků, takže i zkouška maturitní z němčiny pro něj nebyla vůbec žádný problém. Nacházíme se před palácem Koruna, kam v roce 1943 uprostřed války pan Štenberg nastoupil hned tedy po složení maturitní zkoušky. Kaťo, jak na tohle období vzpomínal? Na samotné válečné období pan Štenberg vlastně nevzpomínal nějak osobně dramaticky. Prožil tady samozřejmě jednak mnichovský diktát a demobilizaci, která myslím si, že se ho možná ne tak úplně přímo osobně dotkla, nicméně i po letech se k tomu vracel, protože mu přišlo, že jsme se prostě neměli vzdávat úplně bez boje a prezidentu Benešovi tohle hodně vyčítal. Ale jeho bezprostřední zážitky asi se stále týkaly spíše toho studentského života. Potom, když tady do paláce Koruny nastoupil, vlastně do kanceláře, tak zase prožíval ty pracovní příběhy, protože to bylo prostě jeho první zaměstnání, ale jeho povinností nebo součástí jeho pracovních povinností bylo vlastně doporučování řemeslníků na práci totálně nasazení. Což bylo velice složité, protože vybalancovat to samozřejmě se snažili se, aby tady mohli zůstat skoro každý, ale to prostě v době protektorátu vůbec nebylo možné, tak vybalancovat to, kdo má třeba tady rodinu nebo koho to osobně víc postihne, tak bylo velice těžké. Ale potom přišel konec války a to pro něj bylo opravdu velice těžké období, ke kterému se ani nechtěl vůbec vracet, protože když šel v květnu po Praze, tak po květnovém povstání prostě šel po břehu Vltavy a tam viděl mrtvoly Němců plavat v řece, tak to bylo něco, co se ho opravdu osobně velice dotklo. Ani ne tak, že to byli Němci, ale že prostě vůbec se dokázali Pražané takhle mstít. To byli starci, děti, prostě vlastně na nevinných lidech, kteří tady prožili v protektorátu celou válku stejně jako on. A tady s palácem Koruna se vlastně váže ještě jedna opravdu historka, která se váží i k těm květnovým událostem, protože najednou mu do kanceláře přiběhl nějaký mladý Němec napůl v uniformě, který, když zjistil, že tady mluví německy, tak mu vysvětlil, že je to uprchlý voják, že jde z východu, je původně z Bavorska, snaží se dostat domů. Tak ho tady ve své kanceláři schoval, vrátil se domů na újezd, našel mu nějaké šaty, aby vypadal jako civilista, dokonce našel taky trikoloru, která tehdy byla povinnou výbavou a provedl ho barikádami až na Smíchovské nádraží, kde ho posadil. Tehdy bylo možné pouze na nákladní vlak směrem do Plzně, aby se dostal do americké zóny a tím získal šanci, že se dostane domů. Po válce pan Štenberg nastoupil na právnickou fakultu, a nicméně původně chtěl studovat něco úplně jiného, je to tak? Ano, původně se hlásil na zemědělskou univerzitu, protože už jeho otec chtěl, aby se stal následovníkem, pokud jde o správu štenberského panství. Jenomže si neuvědomil, že už po roce 45 je zemědělská univerzita politicky silně protežovaná a se jménem Štenberg tam nemá jedinou šanci. Takže se nechal zapsat tady na právnickou fakultu, kde absolvoval kompletní studium, jenže i tady ho dohnalo jeho jméno a třídní původ, takže nakonec nemohl ta studia úplně sfinalizovat, nikdy nebyl promován. Nicméně ty první roky jeho studia po roce 45 byla opravdu velmi svobodomyslná. Na přednášky se moc nechodilo, jednak bylo velké množství studentů, kteří se nakumulovali za válečné období, kdy byly univerzity zavřené. A jeho spíš fascinovaly debatní kroužky, které tady vznikaly, které mu poskytovaly možnost tříbit si myšlenky. Toho velmi ovlivnilo.
Ale po 48. I tady zjistil se, že se jménem Šternberg je velký problém. Dokonce tady byl i vyloučen ze studia. Nicméně už měl za sebou nějakou právní průpravu, takže dokázal napsat takové odvolání, že vedení fakulty muselo se podvolit, protože původně jeho vyloučení odůvodňovali špatným prospěchem, což nebyla pravda. Takže opravdu udělal snad všechny zkoušky, ale nebyl připuštěn k promoci, to už nestihl a tak vlastně se de facto nikdy nestal právníkem. Jeho studium de facto skončilo s nástupem na vojnu. Ano, v roce 45, pardon, v roce 50. Šternberkovi se obecně ví i díky filmu Černí baroni, že sloužil u PTP a právě pro tento příběh je poměrně důležitý význam ulice Panská. Káťo, vysvětli nám, proč? Je to zvláštní, ono to s tím zdánlivě nesouvisí, ale právě tady začal celý ten příběh, který pro pana Šternberga potom skončil 5 lety v Karviné. Ještě za dob studií na právnické fakultě chodil pan Šternberg sem do Panské ulice do kadeřnictví Ferkelmandl a jeho kadeřník měl ženu ze Sudet. A její bratři, kteří žili v Německu, ale znali na Tachovsku téměř každý strom na hranicích, tehdy tam ještě nebyly ostnaté dráty jako později. A ti převáděli samozřejmě za nějaký úplatek, převáděli lidi přes hranice. A tady pan Šternberg se stal součástí toho soukolí a pomohl několika lidem dostat se do Německa, dokonce i svým dvěma mladším bratrům. Ale protože brzy získal informaci o tom, že se o těchto jeho aktivitách ví, a tak přestože měl ze studijních důvodů odklad povinné vojenské docházky, tak zašel za jedním známým, aby mu pomohl dostat se k odvodu. On se teda trošku divil, že všichni chtějí odklad, ale on chtěl tedy opravdu odvést. A tak 1. října 1950 pan Šternberg rukoval. A ve stejné době vznikly PTP, pomocné technické prapory. A tak po jednom měsíci základního vojenského výcviku byl ještě se svými dalšími kolegy pan Šternberg nahnán doslova do dobytčáku a přes celou republiku z Duchcova odjel do Karviné, kde potom strávil zbytek nejenom vojenské docházky, ale ještě po těch 2 letech povinné vojenské služby mu bylo a jeho kolegům vyhrožováno, že pokud se budou chtít vrátit, nebudou mít šanci získat nějaké pořádné místo a že se stále ví o tom, co dělal před tím svým odvodem, takže podepsal úvazek ještě na další 3 roky a pak teprve se mohl natrvalo vrátit zpátky do Prahy. A jak na období v dolech a v Karviné vzpomínal? On to vlastně nebral jako nějakou osobní újmu. On to prostě bral jako fakt. Dostal se do této situace, sám ji nemohl nějakým způsobem ovlivnit a vlastně na tu dobu nespomínal nikdy s nějakou záští, že mu bylo osobně ukřivděno, protože on říkal, že se tam potkal s lidmi, kteří byli postiženi úplně stejně jako on. A vznikla taková sounáležitost mezi jeho de facto spoluvězni a tak to nebral něco jako osobní útok. Samozřejmě ta práce, kterou tam vykonávali, byla extrémně složitá, protože pracovali opravdu v dolech. Pan Šternberg byl dokonce i v závalu a už to vypadalo, že se odtamtud nedostane. Ale tu těžkou práci mu právě pomáhalo překonat to společenství lidí, kteří tam byli s ním. Právě se nacházíme před kostelem svatého Mikuláše na Malé Straně, kde se v roce 1955 konala svatba Zdeňka Šternberga s Alžbětou Hrubou z Jelení, která teda taky pocházela ze šlechtického rodu. A není to již asi divu, že se tihle dva seznámili, ale můžeš nám nějak blíže popsat, kdy a jak k tomu došlo. No, ono to nebylo jedno setkání, láska na první pohled, protože rodiny Šternbergových s rodem Hrubých z Jelení se znali už dlouhá léta, možná i v minulých generacích.
protože rod Hrubý pochází z Červených Peček, to je na Kolínsku, takže to je od českého Šternberga relativně nedaleko. A pan Šternberg se i blíže přátelil s jedním z bratrů paní Šternbergové, Jaromírem Hrubým, se kterými měli společné zájmy, takže se znali už jako mladíci. A tak to nějak přišlo, že v roce 1955 si Zdeněk Šternberg vzal jednu z jeho sester, Alžbětu. Svatbu měli právě tady na Malostranském náměstí v kostele svatého Mikuláše. A to bylo ještě v době, kdy pan Šternberg pracoval v Karviné, takže on měl opravdu jenom několik málo dní na svatbu a posléze na svatební cestu. A Šternbergovi spolu prožili víc než 65 let a prožili spolu opravdu dobré i zlé. A myslím, že pro ně bylo určitě takovou boží milostí, že svůj život ukončili téměř ve stejnou dobu. Oba dva zemřeli letos v zimě v rozmezí asi necelých 3 týdnů a tak to jejich dlouhé krásné manželství se vlastně takto uzavřelo. Rok po svatbě se jim narodil syn Filip. A jak často za nimi jezdil na Šternberg a jaký s rodiči měl vztah? Já myslím, že velmi dobrý. Rodičů si ohromně vážil. A jezdil za nimi velmi často, a nejenom za nimi, ale pak v těch posledních letech, kdy pan Šternberg na správu toho velkého majetku už sám fyzicky nestačil, tak sám pro sebe si nechal správu hradu český Šternberg a svému synovi předal správu nad ostatním hospodářstvím, nad lesním a zemědělským. A to je velmi odpovědná a náročná práce, takže i z těchto důvodů pan doktor Filip Šternberg jezdíval do českého Šternberga velmi často. Po návratu z Karviné, kde pan Zdeněk Šternberg pracoval jako horník a bagrista, přišel do Prahy a nemohl dlouho najít práci. Káťo, proč tady teď stojíme před hudebním divadlem v Karlíně? Všechno to byla úplná souhra náhod, protože když se vrátil pan Šternberg zpátky do Prahy, tak se jménem Šternberg, přestože mluvil perfektně německy, neměl šanci získat nějaké přijatelné zaměstnání. Přestože se domníval, že když 5 let pracoval pod zemí a plnil normu na 130%, takže už je svým původem už trošku jako očištěn, tak tomu tak vůbec nebylo. A shodou okolností při silvestrovském večírku v roce 55, tedy v předvečer roku 1956, se setkal s členem tehdejších odborů v Karlínském hudebním divadle, který mu řekl, ať se za týden u něj zastaví, a domluvil mu práci kulisáka. Takže od toho roku 1956 až do své emigrace v roce 1968 Zdeněk Šternberg pracoval jako kulisák právě tady v největším divadle v Praze, v hudebním divadle v Praze, kde od posledního kulisáka se vypracoval až na zástupce jevištního mistra. Jak pan Šternberg vzpomínal na období 50. a 60. let, která prožil v Praze? Pro něj to bylo období, které bylo úzce spojené s jeho prací právě v hudebním divadle v Karlíně, kde byl od roku 1956 až do roku 68. A byla to pod tom období, kdy opravdu velice těžce fyzicky pracoval v karvinských dolech, tak to pro něj bylo určitě lehčí období, navíc už byl ženatý, v roce 1956 se mu narodil syn, takže to určitě pro něj bylo období radostnější, nicméně tohle období v Karlíně má ale také spojené s tím, že ho začala velice silně obtěžovat státní bezpečnost, protože vzhledem k jeho jménu a také možná částečně tím, že dělal právě v Karlínském divadle, tak se ho snažila přimět ke spolupráci a k donášení na osobnosti, které v Karlínském divadle pracovali, a hlavně potom i na jeho příbuzné a známé z té šlechtické sféry. A bylo to opravdu vysoce vyčerpávající. Dokonce po několika letech opravdu velmi silného nátlaku se pan Šternberg psychicky zhroutil a strávil několik týdnů v sanatoriu. A to zhroucení psychické se samozřejmě projevilo i do jeho fyzického zdraví, takže se pak znovu musel vlastně učit chodit, než byl vůbec schopný vrátit se
nejenom vůbec do práce, ale i k nějakému běžnému životu. A tohle období skončilo samozřejmě na jaře, nebo s pražským jarem v roce 1968, kdy shodou okolností si Šternbergovi požádali o výjezdní doložku, aby mohli navštívit příbuzné žijící v zahraničí. A v roce 68 už to bylo možné. A takže využili první příležitosti, když se ukázalo po srpnu 68, že ta situace tady je opravdu velmi kritická a pan Šternberg chtěl, aby jeho syn prožil rozhodně, aby měl lepší perspektivy, než měl on, když se vlastně rozhodl v roce 1948 neemigrovat. Takže o 20 let později už nebyl vázán sentimentem třeba ke svému otci, který tady během té doby zemřel. A tak se rozhodl odejít a odjel přes Německo a usídl se ve Vídni. Čemu se ve Vídni věnoval? Paštenberg velice oceňoval to, že Rakousko mu dalo velkou příležitost a nikdo ho tam nekádroval, na což byl tady z Československa zvyklý. To znamená, dostal příležitost dokázat, co v něm je. A pracoval ve velkém potravinářském koncernu, který už dneska sice neexistuje, ale tam se vypracoval od nějakého posledního úředníka, co třídil dokumenty, až v roce 1987 nebo 8, kdy odešel do penze, tak odcházel jako zástupce generálního ředitele. Pan Šternberg velmi oceňoval i prostředí Vídně, které bylo jednak velmi svobodomyslné, ale na druhou stranu mu velmi připomínalo Prahu. Je to město s podobnou historií, středoevropské, a právě proto si vybral ke svému dalšímu životu, tehdy si myslel, že tam zůstane až do konce života, ale vybral si Vídeň právě spíše než německá města, protože německá mentalita nám není tak blízká jako právě ta rakouská. A po roce 1989 se rozjela poměrně táhlá jednání o možnostech navrácení zabaveného majetku. Tato poměrně náročná jednání probíhala v budově federálního shromáždění, tedy dnešní nové budově Národního muzea. Káťo, věřil pan Šternberg se svými sourozenci opravdu tu možnost, že by mohli hrad získat zpátky? Vůbec ne. A to až do poslední chvíle, než ten zákon v roce 92 byl schválen, protože oni sice využili možnost, že se mohli vrátit hnedka po roce 89, dokonce pan Šternberg byl už v Československu někdy v roce 87 nebo 88, kdy získal rakouské občanství a zrovna proběhla rozsáhlá amnestie v Československu, protože on byl po roce 68 odsouzen za opuštění republiky a ten trest byl zrušen, takže on se do Československa mohl aspoň na návštěvu vrátit. Ale po roce 89 se sem vracel pravidelně, ale to, že by se někdy mohli vrátit na český Šternberg jako majitelé, nebo že by mohli získat i další majetky, o které je komunistický režim připravil, tak to do poslední chvíle určitě nedoufal. Nedokázal si představit, že by něco takového vůbec bylo možné. A když potom majetek získal, tak jaká byla reakce, jak na to, jestli sourozenci reagovali, jak se domlouvali? To bylo poměrně komplikované, protože oni si museli nejprve ujasnit první otázka, jestli vůbec budou o majetek žádat. Na tom se všichni shodli, že určitě ano, protože to dědictví těch několika opravdu až desítek generací, kteří se o ten majetek starali, to je velký závazek. Ale potom přišel na řadu důležitější problém, a to, kdo se o to bude starat. Protože bylo jasné, že kdyby se do rozhodování zapojilo všech 9 sourozenců, než kvůli 9 jejich partnerů, děti a tak dále, tak by se nikdy nic pořádně nerozhodlo, nebo by se majetek musel rozdělit a tím by se úplně vytratil během několika málo generací. A to věděli, že nechtějí. A tak se museli mezi sebou rozhodnout, kdo tedy jako dědic jejich otce se majetku ujme. A on to není samozřejmě jenom hrad, ale naštěstí bylo uzákoněno také zrestituování pozemku, protože středověké nebo jiné památky nemůžete udržovat jen tak sami o sobě. Musí mít vždycky nějaké hospodářské zázemí. To platilo v historii a platí to i dodnes. A tak se nejprve domluvili, že tím, kdo se bude o rodový majetek starat, bude nejmladší z bratrů, Jan Bosko Šternberg, který prožil celý svůj život v Československu, znal tamnější situace a byl z nich nejmladší.
což v té době taky bylo poměrně podstatné, protože panu Zdeňku Šternbergovi už táhlo na 70. On už byl v Rakousku dávno v penzi a to ještě přesluhoval, aby měl nějaký slušný důchod. Takže nejprve se domluvili, že to bude ten nejmladší bratr, ale on, když si to potom rozmyslel, tak se toho trochu zalekl, protože on stejně jako jeho ostatní mladší sourozenci neměli vůbec žádný přístup ke vzdělání v komunistickém Československu. A taky už měl pár let před důchodem a nedokázal si představit, že by byl schopen se o majetek dobře postarat. A tak se toho tedy vzdál a dohodli se, že se vrátí k té původní myšlence už jejich rodičů, jejich otce, protože přece jenom Jiří Šternberg vychovával svého nejstaršího syna tak, aby se mohl stát jeho nástupcem. A tak se Zdeněk Šternberg v roce 92, když už mu bylo opravdu 69 let, tak se rozhodl, že na sebe vezme to břemeno celé rodiny a bude se starat nejenom o hrad, ale i o to celé šternberské panství. Teď bychom si mohli říci něco o vztahu Šternbergů k Praze, ale i k budově, která je za námi, a tedy k budově Národního muzea. Když to vezmu úplně obšírně historicky, tak Šternbergové jsou s Prahou samozřejmě spojení tím, že patřili k panskému stavu, patřili tedy dneska bychom řekli ke šlechtě a měli tedy velmi blízko ke králi. Také zastávali poměrně vysoké úřednické funkce ve státní správě. Třeba na Pražském hradě v Purkrabském paláci najdete šternberský erb, protože Šternbergové patřili opravdu k takto nejvýznamnějším představitelům země. No a přímo v Praze také najdeme dva šternberské paláce. Jeden je na Malostranském náměstí, který je dneska součástí parlamentu České republiky. Druhý je potom nahoře na Hradčanském náměstí, který je zase naopak součástí dnešní Národní galerie. A pak ještě jeden takový vlastně letní palác je zámek Troja naproti dnešní zoologické zahradě, který také založil jeden z příslušníků Šternbergů. A pokud jde o Národní muzeum, tak vlastně Šternbergové nejsou přímo spojeni s tou budovou, protože ta je až z konce 19. století. Nicméně Šternbergové jsou spojeni se založením Národního muzea, protože vůbec nejvýznamnější osobností celých šternberských dějin byl Kašpar Mária Šternberg. Ve své době významný vědec a také příslušník, dneska bychom řekli, první generace národního obrození. A ten v roce 1818 spolu se svými šlechtickými kolegy založili to, čemu my dneska říkáme Národní muzeum. Tehdy tomu říkali, tuším, něco ve smyslu společnost pro zřízení vlasteneckého muzea Království českého, jak se tehdy tak vzletně nazývali, takovéhle instituce. A tato instituce, která je tedy dnešním Národním muzeum, tak původně sídlila právě ve Šternberském paláci na Hradčanech. Touto budovou je také spjat i vzdálený bratranec Kašpara Mária Šternberga, František Josef Šternberg Manderscheid, který byl zase zakladatelem společnosti vlasteneckých přátel umění. A ty dali koncem 18. století základ dnešní Národní galerie. A oba dva tito významní příslušníci Šternbergů mají dodnes svoje jméno na obvodu Národního muzea. A my jsme Kašpara Šternberga už zmínili, když jsme byli na českém Šternbergu, kde jsme mluvili o jeho knihovně, která je na hradě schovaná. A mluvila jsem také o tom, že Kašpar Šternberg měl velkou odbornou knihovnu. A ta právě dneska je součástí sbírek Národního muzea. Přesunuli jsme se z Prahy do roku 1992. Kdy jsem přijel pan Zdeněk Šternberg jako důchodce a zároveň majitel nově restituovaného majetku, nově restituovaného hradu. Káťo, co v té době, kdy jsem přijel, viděl? Jak to tady vypadalo? No konkrétně v těch místech, kde stojíme my teď, tak tady viděl dosti jiné věci. My tady teď stojíme na žulové cestě, která byla kompletně vyasfaltovaná. Stojíme před kaplí svatého Jiří, která měla betonovou fasádu. A když pak vešel do hradu, tak vlastně zjistil, že hrad měl přece jenom trochu štěstí. I s ohledem na jiné památky, které byly třeba kompletně rozkradené, nebo v nich sídlila zemědělská družstva a podobně, tak český Šternberg byl zařazen do první kategorie památek. To znamená, byl otevřený pro veřejnost. A nestalo se až na víceméně výjimečné případy, že by odsud byl třeba nábytek nebo jiný mobiliář odvezen někam pryč.
Ale samozřejmě ten nábytek byl v dosti žalostném stavu, protože restaurování příliš nefungovalo a věci byly různě poházené v různých místech. Opravdu udržovaná byla spíše ta expozice a ta ještě měla velmi muzeální charakter. A když jsem tady pan Štenberg v tom roce 92 přijel, chtěl se sem nastěhovat, což ale tehdy nebylo možné, protože se tady prakticky nedalo bydlet. Takže dojížděl stále ještě z Prahy, kde si udržoval byt. Každý den jsem na český Štenberg a začal tady postupně budovat pro sebe a pro svou ženu nějaké prostory, ve kterých by se dalo trošku důstojně bydlet. A postupně začal hrad rekonstruovat. A od toho roku 1992 ta jeho snaha o postupnou rekonstrukci trvá až do dnes. Protože vždycky se dalo opravit jenom to, na co byly peníze. A přestože český Štenberg má velké štěstí, že je turisticky atraktivní, je na dobrém místě, v dobré dojezdové vzdálenosti do Prahy, do Kutné hory, tak přece jenom ale nemůžete udělat celkovou rekonstrukci hradu najednou. Takže opravdu těch skoro už dneska 30 let se tu postupně rok po roce rekonstruovalo, restauroval se nábytek. Takže dneska, když návštěvníci přijdou, tak během té prohlídkové trasy skoro všechno, co uvidí, prošlo rukou restaurátora. A i zvenku vidí, že lešení se posouvá kolem celého hradu. A dneska už máme opravenu většinu fasád na hradě, ale stále je vždycky ještě kam se posouvat a co opravovat. Jak náročné je vůbec opravovat takovýto středověký hrad, navíc který stojí v takto příkrém svahu? Zrovna tady v té části, která se opravuje nyní, je to velmi dobře vidět, protože nejenom, že je to složité finančně, restaurátorsky, řemeslně, ale vůbec technicky, jenom aby tady na východní stranu, která sahá až téměř k řece Sázavě, vůbec bylo možné postavit to lešení. Já osobně obdivuju práci těch, kteří to lešení postavili. Postavili se ho samozřejmě pro sebe, aby bylo dosti bezpečné, takže v nich mám plnou důvěru, ale je to opravdu mistrovské dílo, jenom postavit to samotné lešení. Jsme moc rádi, že jsme se dostali až do téhleté fáze oprav, že opravujeme i tady tuto hlavní stranu. On, pan Štenberg, celou dobu chtěl, vždycky mu šlo o to opravit toho, co nejvíc. Snažil se za svůj život toho stihnout, aby stihl toho opravit opravdu co nejvíc, aby další generaci hrad předal v mnohem lepším stavu, než ve kterém ho získal, a to se mu rozhodně povedlo. Poté, co se hrad vrátil do soukromého vlastnictví Štenbergů, se pan Štenberg snažil o co největší autenticitu hradní expozice. Snažil se to tady zařídit co možná nejvíce, jak to znal z dětských let. A k tomu všemu patřilo i převezení, nebo nejdříve získání, převezení a instalace tohoto obrázkového rodokmenu, což je poměrně velké specifikum zde na českém Štenbergu. A navíc vůbec celý tento rodokmen má za sebou poměrně dlouhý a zajímavý příběh, takže si myslím, že by stálo za to si o tom něco říci. Původně ten obrázkový rodokmen vznikal postupně ve 30. letech, kdy tatínek pana Štenberga, Jiří Štenberg, měl zálibu v historii, v genealogii a hlavně v historii svého vlastního rodu. A tak se domluvil s vídeňským malířem a hlavně kopistou Josefem Steinerem, který mu postupně začal dělat kopie obrazů jeho předků. A to byly různé obrazy, různé velikosti a on je dával do takové unifikované podoby, tak aby z toho mohly vzniknout tady tyhle ty malé obrázky. Ale byl to úkol velmi složitý a možná ani ne tak pro Josefa Steinera, jako právě pro Jiřího Štenberga, protože ten musel najít portréty těch svých předků. A protože na rodokmenu je celkem 5 generací přímých předků k panu Zdeňku Štenbergovi, takže on je vlastně 6. generací. Takže v té nejstarší generaci, v té vrchní řadě, my se dostáváme do období baroka. A sehnat všechny ty portréty těchto prababiček a pradědečků bylo opravdu velmi složité, protože byly rozeseti po celé Evropě. A zvlášť třeba rodina od manželky Jiřího Štenberga, tedy od maminky Zdeňka Štenberga,
Rodina Mensdorf Puyi původně pocházela z Francie, odkud museli odejít během Velké francouzské revoluce. Takže tam potom ve Francii třeba dohledávat ty portréty byl opravdu velký problém, ale podařilo se mu to. Ten rodokmen je kompletní, tak jak si ho Jiří Šternberg představoval. A nechal si ho tady ve své pracovně na hradě v Českém Šternbergu nainstalovat. Ale samozřejmě, když byl potom hrad zestátněn v roce 1949, tak postupně z hradu zmizelo všechno, co by upomínalo na rod Šternbergu a hlavně na to, že byl hrad vůbec obývaný. Protože za státní správy rozhodně nechtěli, aby hrad představovali jako něco, jako prostor, ve kterém se opravdu dá bydlet, kde žili živí lidé a prožívali nějaké svoje příběhy. Takže rodokmen zmizel v nějaké krabici a dost nešetrně se s ním zacházelo a mnoho let se tady nevystavoval. A to i přesto, že prvním státním kastelánem na hradě Český Šternberg, což bylo velké unikum v celé Československu, byl jeho bývalý majitel, právě Jiří Šternberg. Ale přesto ani on nemohl nějak dosáhnout, aby ten rodokmen tady zůstal v nějakém dobrém stavu. A Jiří Šternberg zemřel v roce 1965. Šternbergové pak z Českého Šternberga úplně odešli. Nicméně po pár letech požádala diplomacie československá jednu ze sester pana Šternberga, Terezii, která se provdala do rodiny Hrubých z Jelení, aby provedla tady po Českém Šternbergu nějakou významnou delegaci. A ona si vymínila, protože se jí do toho úplně nechtělo, místo odměny, aby jí dali právě tady ten obrázkový rodokmen. A pak poměrně složitou cestou přes holandského diplomata se podařilo tady ten rodokmen dostat tedy do Nizozemí, odtamtud do Německa a do Německa si potom pro něj pan Zdeněk Šternberg přijel. To už bylo v 70. letech, kdy byl v emigraci ve Vídni. Ve Vídni potom rodokmen nechal zrestaurovat, protože byl v poměrně špatném stavu. No a potom po sametové revoluci ho přivezl sem zpátky do Českého Šternberga. A ono to možná není tak vidět, ale ty portréty jsou na měděných destičkách. Takže je to rodokmen nejenom rozsáhlý, ale také na hmotnost velmi těžký. I na to převážení, takže to bylo poměrně dosti náročné. No a teď tady od 90. let zase zpátky. Mm-hmm. My bychom si mohli ukázat ještě na rodiče pana Šternberga i samotného Zdeňka Šternberga. Ten tady visí úplně ten je tady nejní, úplně že? Dole. Ale on tady původně nevisel sám, aha, protože záměrem Jiřího Šternberga bylo namalovat všechny své děti, které tady postupně přibývaly. Nepodařilo se mu tady nakonec namalovat úplně všechny, ale původně tady na té spodní větvi opravdu byly ještě další dětské portrétky, ale po restituci hradu, protože se sem na hrad vrátil jenom pan Zdeněk Šternberg, tak jeho sourozenci dostali svoje obrázky a dneska už tady nejsou, mají je doma. Aha. Nebo bohužel dneska musíme říct, měli je doma, protože z těch 9 sourozenců už jsou dneska naživu pouze 2 sestry. O rok mladší sestra pana Šternberga Karolína, která je provdaná do rodiny Vratislavových a žije v jižních Čechách, a úplně nejmladší sestra pana Šternberga, Marie Viktorie Provdaná Kopečková, která žije v Praze. No a nalevo od pana Zdeňka Šternberga je právě jeho otec Jiří, o kterém jsme mluvili, který nechal rodokmen zřídit a který tady v 50. letech pracoval jako státní kastelán. No a z druhé strany je potom maminka pana Šternberga, Kunhuta z rodiny Mensdorf Puyi. A tím je vlastně rodokmen rozdělený na 2 části. Pravá strana je rodina od maminky a levá je právě rodina od tatínka. Takže Šternbergové jsou tady na tom rodokmenu zastoupeni vlastně jenom velmi minimalisticky a to na té úplně levé větvi. Kátě, z mého pohledu je obdivuhodné, jakým způsobem pan Zdeněk Šternberg zvládal obtížnosti minulého režimu a zároveň se tím klidem přistupoval k nespravedlnostem, k tomu všemu, co se mu dělo. Myslíš si, že to může souviset i s vírou, kterou měl Boha a vůbec s rolí křesťanství v jeho životě? Rozhodně ta role byla úplně zásadní. I tím, jakou výchovu prošel, protože štamberská rodina byla vždycky, téměř vždycky i v historii katolická a víra vždycky u nich sehrávala opravdu výraznou roli.
protože pan Štenberg vždycky říkal, že jejich výchova se řídila podle desatera a že pro něj vždycky bylo důležité i právně, nejenom to, že nesmíte překročit zákony, které jsou dané a že to, co není zakázáno, je dovoleno, ale že jsou i další pravidla, která je třeba dodržovat. A víra určitě pro něj měla velmi zásadní roli právě v tom překonávání těch různých překážek, protože on vždycky říkal, že považuje za největší milost Boží to, že dovolí člověku, aby se adaptoval na jakoukoliv situaci. Že mu nedovolí, aby podlehl zoufalství, i když ta situace byla sebetiší. A jakože on si opravdu prošel některými situacemi, které by třeba slabšího člověka nebo člověka bez víry opravdu zlomily. A tahle ta víra mu pomohla přejít všechny nástrahy života. A doufám si tvrdit, že mu pomohla až do poslední chvíli jeho života. On už několik let před svým odchodem říkal, že je smířen s tím, že už má svůj věk, že je v cílové rovince svého života a byl připravený na to předstoupit před svého stvořitele a předložit mu svůj účet. To si myslím, že bylo velmi krásně řečené závěrem. Takže mě nezbývá, než se rozloučit i s vámi a poděkovat vám, že jste se s námi vydali po stopách Zdeňka Štenberka. Moc děkuji tobě, Káťo, za doprovod. Bylo to velmi příjemné, krásné povídání. No a nakonec děkuji i vám, pane Štenberku, protože bez vás by to samozřejmě nešlo. Mnohokrát děkujeme za virtuální návštěvu a budeme se těšit i z vaší návštěvu fyzickou. Ano. Přijďte na Český Štenberg.